potřebuji výhodu, já jsem šudovej dvojka, tam byl mý ruský výstřída, protože to se tím dalo, vole. Ten kolik stojí na trbou, mý vole, jak se měl. Ten vystudovej ty vole, jak hovno, vole. Předem to vymrtí, do prdele! Evo, Brazíč! Mám! Ty máš zákrok, mám safe. Zvládám úplně, hele. Tělo před. Brazíč, to máš za soukromou VIP basu, vole. Tentokrát moji osobu a ne moji kameru. Dobře, jazyk! Jak je? Brazděj! To máš za basu, vole! A tak nemoje osobu, vole, a kameru!